Kořen pelinku je přírodní složka, která byla po staletí využívána v tradiční medicíně. Tato rostlina, vědecky známá jako Artemisia, má širokou škálu zdravotních přínosů, které si zaslouží pozornost. Nyní proskoumáme některé z výhod kořene pelinku, od jeho protizánětlivých vlastností až po účinky na imunitní systém. Protizánětlivý účinek. Kořen pelinku prokázal protizánětlivé vlastnosti, které mohou pomoci snížit zánět v těle. Antioxidant Obsahuje antioxidanty, které pomáhají chránit buňky před poškozením způsobeným volnými radikály. Trávení. Byl používán k podpoře trávicího zdraví, zmírňuje problémy, jako jsou špatné trávení a žaludeční nepohodlí. Imunitní systém. Může posílit imunitní systém. Pomáhá tělu bojovat proti nemocem a infekcím. Dýchací problémy. Byl používán k ulevění od dýchacích problémů, jako je kašel a nosní ucpaní. Antibakteriální vlastnosti. Kořen pelinku může pomoci bojovat proti škodlivým bakteriím v těle. Antivirové vlastnosti. Prokázalo se, že má antivirové účinky, které mohou pomoci bojovat proti virovým infekcím. Stres. Může pomoci snížit stres a úzkost, podporuje relaxaci a duševní pohodu. Zlepšení oběhu. Byl používán ke zlepšení krevního oběhu v těle. Antiparazitní vlastnosti. Může pomoci bojovat proti střevním parazitům a dalším nežádoucím organismům v těle. Úleva od bolesti. Bylo to používáno k úlevě od bolesti způsobené podmínkami, jako je artritida a svalová bolest hormonální regulace Může pomoci vyrovnat hormony v těle, zejména u žen s hormonálními nerovnováhami. Zlepšení funkce jater Bylo to používáno k podpoře zdraví jater a zlepšení jejich funkce. Snížení horečky Může pomoci snížit horečku a podpořit zotavení během horečnatých onemocnění. Diuretické vlastnosti Pomáhá podporovat eliminaci toxinů močí čímž prospívá renálnímu zdraví. Úleva od menstruačních symptomů. Může pomoci zmírnit symptomy spojené s menstruačním cyklem, jako jsou křeče a obecná nepohoda. Zlepšení zdraví kostí. Obsahuje živiny, které mohou podporovat zdraví kostí a předcházet osteoporóze. Antifungální vlastnosti. Bylo to používáno k boji proti houbovým infekcím na kůži a nechtech. Zdraví ústní dutiny může pomoci podporovat zdraví ústní dutiny, bojem proti bakteriím způsobujícím zubní kas a onemocnění dásní. Zlepšení paměti Některé studie naznačují, že může mít pozitivní účinky na kognitivní funkci a paměť. Snížení cholesterolu Bylo prokázáno, že může pomoci snížit hladiny cholesterolu v krvi. Kontrola hladiny cukru v krvi může pomoci regulovat hladiny cukru v krvi, což prospívá lidem s diabetem nebo rezistencí na inzulín. Protizánětlivé vlastnosti pro kůži Bylo to používáno k léčbě zánětlivých stavů kůže jako je exém a psoriáza. Úleva od chronické únavy Může pomoci snížit únavu a zvýšit energetické hladiny u lidí s chronickou únavou. Podpora funkce štítné žlázy Může pomoci vyrovnat funkci štítné žlázy, což prospívá lidem s poruchami štítné žlázy. Podpora zdraví očí. Obsahuje antioxidanty, které mohou prospívat zdraví očí a předcházet věkově souvisejícím očním onemocněním. Snížení příznaků alergie. Bylo použito ke snížení příznaků spojených se sezónními alergiemi a dalšími alergickými poruchami. Zlepšení nálady. Některé studie naznačují, že může mít pozitivní účinky na náladu a depresi. Podpora kardiovaskulárního zdraví. Může pomoci podporovat zdraví srdce a snižovat riziko kardiovaskulárních onemocnění. Detoxikační vlastnosti. Pomáhá tělu odstraňovat toxiny a nežádoucí látky, čímž podporuje detoxikaci. Úleva od příznaků menopauzy. Může pomoci zmírnit příznaky spojené s menopauzou, jako jsou návaly horka a nálady. Podpora zdraví močových cest. Bylo použito k podpoře zdraví močových cest a prevenci infekcí. Zlepšení sportovního výkonu. Někteří sportovci použili kořen Artemisie ke zlepšení fyzického výkonu a regenerace po cvičení. Snížení příznaků revmatoidní artritidy může pomoci snížit zánět a bolest spojené s revmatoidní artritidou. Podpora funkce jater Bylo použito k podpoře detoxikace jater a podpoře funkce jater. Antispasmodické vlastnosti Může pomoci zmírnit svalové křeče a křeče. Podpora opravujícího spánku Někteří lidé zjistili, že pomáhá zlepšovat kvalitu spánku a podporovat opravující odpočinek. Snížení příznaků premenstruačního syndromu. Může pomoci zmírnit fyzické a emoční příznaky spojené s premenstruačním syndromem. Podpora zdraví nervového systému. Obsahuje živiny, které mohou prospívat nervovému systému a podporovat jeho celkové zdraví. Hořící vlastnosti. Byl použit lokálně k urychlení hojení ran a lehkých popálenin. Úleva od příznaků astmatu. Může pomoci snížit zánět dýchacích cest a zlepšit příznaky astmatu. Podpora zdravého stárnutí. Obsahuje antioxidanty, které mohou pomoci předcházet buničnému poškození souvisejícímu se stárnutím. Podpora zdraví lymfatického systému. Může pomoci podporovat zdraví lymfatického systému a zlepšit jeho funkci. Antitumorové vlastnosti. Některé studie naznačují, že určité sloučeniny přítomné v kořeni Artemisie mohou mít antitumorové účinky. Podpora celkové rovnováhy v těle. Kořen Artemisie může přispět k celkové rovnováze v těle a tím podporovat optimální zdraví. Schrnutí kořen Artemisie je přírodní složka s širokou škálou zdravotních přínosů, od svých protizánětlivých vlastností až po schopnost podporovat celkovou rovnováhu v těle. Pokud máte zájem začlenit ji do své každodenní rutiny, ujistěte se, že se poradíte se zdravotnickým odborníkem, aby zjistil, zda je pro vás vhodná a jak ji nejlépe použít.